Já taky tady nemám věc. No a to tak to je v prdě. Jo, tak přes střechu, pan je komeník asi, že? Já jsem přišel na jméno, kde jsem šli. Já jsem to neviděl, já jsem to taky. My máme špatný tým, protože... Přesně. Podívej se, to potom máš prostě samý ledráky. Jako. Přesně, stále jsi špatný. Když se nečoruju. Aha, ne, ne, on tam má Gepl, on má Gepl. No, mě právě vypršela strenčka, je tam full diáť. Hm, a je po mně. Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte zpátky na kanálu Plán B, jsem tu se Seskem a se Stárem. Ty krásně, to malinko jelo. A hrajeme opět Annihilation, protože minulý díl se vám hodně líbil a what the fuck. A nechali jste tam hromadu zhlédnutí, za což vám moc děkuju, ale teď už se půjdeme ponořit do této hry, protože je velice důležité, abychom to hnedka od začátku pořádně zahráli, jo? Teď, ano. Tyrist, v pohodě, Sesku, to mám pod kontrolou. Teď jenom okay, to tak vypadá, že mi to bude lagovat začátku, ale já věřím. Já pevně věřím, že do toho raše se to malinko, že to malinko splaskne ten ping, tak. Možná, že do příštího dílu vezmeme i sapku, kdybyste chtěli, ono, my jsme se s ní už domluvali teď, ale ze záhadných důvodů musela odejít. No, no, holky, od teď. Tak, teď už vypadá, že mám celkem v pohodě ping, takže, jaká je naše strategie, kucí? Kůže hoší, nevím, povídejte. No. Požerašněm to, vyhrám to, zabijem to, chápeš? Jo. To je a dobrý plán. A co goldy, jako plánem, jako pane hodinu, nebo budem dělat jako splash straničky, nebo jako jak máte v plánu? Nevím. Modra, nevím, jako možná chcete splash straničky, no když budeme těžit goldy, tak to nemusíme dělat asi splash straničky, že ne? Ale goldy to je prostě takový prostě nudný, že kopat goldy, to bych si chtěl jako trošku urychlit, že by třeba hej, počkej, kopal někdo... goldy jenom mě někdo vykopal Ender Furnace nějaký. No to může jako vykopat. No může, no, teď jo, se nedělá, ale. Hej! Tak zabiju Seska. Sesku, mám tvé věci, v pohodě. Sesku, kde jsi těžil? Pověz nám to. Hej, půjde sapka vred. Golno. Počkej. Není vr. Není red, já ho vidím yellow. Je yellow. On má skin sapky, já si říkám. Typek napíše, že trošku rek. Ako keď si ťažím a on mi zozadu skáče a kritikali dává. To je rek, kámo. Hovorím, som poletěl cez celé Irony. Ty jsi byl v koulech, ale ne? No však právě. Prostě to letěl tak rychle, že ani nestěl. Ale tamhle jsou nějaký dva týpci. Co kdybych si je vypnul? Nechceš mi tradenu ty Irony? Ano, tak já jsem si mě dával, že jakam jako odešel, jako jsi se úplně urazil, bys si odešel. Já hovorím nevím, trade a ne, že ty jich hodíš prostě do vzduchu a... Ježíš, tak ty vole, ty si vymrčuješ, ty vole, kde to žijem, jako... A sakra, ten, ej, jak chceš, že mi ubral tolik, prostě jo, mě už tam ten předtím vypnul. Tak paráda, skvělá práce, Jokere, dobrý. Dobrý, se skup, pomstil jsem tě, neboj. Stáre, ty vole, ty tvoje DPH, to je jako... Tak to víš, to tvrdý, jako... Já 40 Iron a mi vrátí 30. Čekal, jako, hele. Ty jsi drakší jak Pols, to pomalý už. A to bylo ve slevě. No, to... Aha, to by si mi než vrátil kolko. To nevím, no. To ani nebudu pošat radši. By si mi ani nevrátil asi. Hej, Maravane, dobrý dvě čárky. Ne, asi. 601. Jakože pohrává. Já jsem asi těhotný, když mi to ukazuje dvě čárky, že jo. Aha. Tak jedna čárka znamená negativní. Plánu B, ty. Dobrý, pohodě, pojď, jo. Tare, či Mar? Už malej, malej Maravane. Ale musíme si povědět ještě jednu věc, protože Star vydal takový videjko. Star vydal takový videjko, že my jsme opět přijali do plánu B, ale to byl jeden velký fake, nechala prostě hromada lidí se nechala nachytat, takže my bychom to rádi uvedli na pravou míru, protože Star se k nám chtěl dostat do plánu B, takže no, my jsme se Seskem sešli, museli jsme na něj zavolat policii, aby ho podvezla z plánu B, protože to je jako fakt. Star v plánu B, dokážete si to představit, to je jako ty takže komentáře. Takže přijela zásahovka, prostě sebrala mě a normálně odvezli, já ono to trochu... narušilo úplně tu lineu, chápeš, prostě. Promiň Česku, že jsem tě musel sebrat vtip, jo, ale tak, chápeš. Ne? No jako pohoda, že jako to musíš použít. Já jich to těhám z rukávu dalších 14, tak jako pohoda má. Ten jeden plus minus ti nechám. Máš krátký nebo dlouhý rukav?
A momentálně nemám ani jeden. Taký kouzelník sesek, ty vole. Na ostro. Oši, já bych třeba pomoct, je tady bruč. Oši. Vezmi ho, potřebujeme levely. Ono by nebylo fajn, ono nebylo špatně třeba zabít, protože... Tak. Já sice jsem si mohl dát za 13 efficiency 2, ale to by se mi nevyplatilo, protože... Co? Nic, že jsem ho... Jo. Dal jsem mu fly combo až do toho, do next. Ale ono, když si tady neodpojíte, tak vám padne za 30, netka jako první šapne 4, takže by to bylo zbytečný. Takhle zbytečně si dávat efficiency 2, když můžeme mít netka šapne 4. A to pro mě znamená, že já si tady na ironech dotěčím 30, vezmu si šapne 4 a půjdeme společně těžit goly tady ještě s kukama. Budeš mať šarp 4? Aha, no tak za... No já jako, taky asi budu mít, no. Pokud jako první enchant, ale no tak se skuty tady. Ale free levely. Ty vole! Ne. Aby on ty levely neměl z tebe, jako. No, to asi nehrozí, když mám už skoro flyer, no to. Tak ale znáš to, přijde hacker, bum, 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 po tobě. Pojď. Skut, to nebyla tvoje pec, že ne? Čo, ne. To byla moje pec, vole! Už není. No, už není, no. Tak sice se nám to malinko na té mapě červená, ale to asi nebude takový problém, protože máme full iron. A já si, počkat, já si tady budu vypnout, oni sice vypadá to, že nejsou nějak ultra agresivní. Ano. Stoj, kde jsi? Počkej, já si je potřebuji vypnout. No pojď, kamaláde. Tak, Marve, 30. Máme ano. Full iron. Máme full iron, přesně tak. On si dal se takový halloweenský skin, ale počkej, nebojte. Počkej, že ho ukážem, stoj. Jo, počkej, nebojte. Ty máš nějaký nový skin sesku? No, nebojte, on si tam dá potom to, on si dá potom hlavu jednorožce a bude mít jednorožčí krev, takže nebojte se, nechce zradit svůj god. Andera jsem si prezlékal prostě to halloweenské tričko. Přesně tak. Je nelogický, že to Minecraft, jo, změníš prostě vzhled, úplně nevadí. Tak, padla mi šapne 4, což znamená, že už se můžeme vydat na goldy, ale počkat, můžeme se vydat na goldy, abych tady mohl ještě enchantnout ten pickaxe nějaký. Aspoň za tu kahu Efi 3 bych to tady viděl, anebo neviděl. Nechcete mi tradenout 3 irony někdo, vypečený, ne, nechcete, ok. 3 irony? No mám pro sebe 14, pojď sem. Počkej, není třeba, já si dám tady další kill. Jak tam píše, jestli se jenom zahrát. No ne, a? Ne, tak nelákat lidí. Počkej, cože, kdo tam co píše? Ne, že si točíme a já, že ne, že chceme normálně zahrát. Prosím tě, my a točit? Cože? Prosím tě. To nepoznám. Ježi, my vydáváme jedno video měsíčně, ne jak minulý rok. Jak minulý rok. Jedno video měsíčně jak minulý rok. Yeah. Ano, tak efficiency 3, o tomhle jsem přesně mluvil při minulém enchantování. A teď kucí, půjdeme tam spolu, ne? Už do těch goldů. Já mám šafrné strojku, tak jo. Já koukám, že můj test těhotenství zase nice. Tady... Tak od toho typka už nikdy neprimem trade, už nikdy. Jak se jmenoval? Bordel? Jo, kdyby bordel stále. Abyste si na něho dali bacha, lime mine. Mám z každého bloku jeden. Ale aspoň tím ztratil nějaký čas, takhle to ber. Počkej. A on taky. Troška nevykupe kaktus. Už ji půjdeme na bose, nebo jako jak vidíte. Ale tam tráva neroste, stáre. Jaká, no. Ale? Záleží od toho, tam jaká máte. Tam právě, že roste, tam je právě voda, tam jsou právě dobrý jako podmínky pro tu půdu. Jo. Ale kaktus teda... nepotřebuje vodu. Tak OK. Jinak ještě bych rád připomněl, že Fortune už na Annihilation nefunguje, proto nebylo třeba enchantovat si na nějaký Fortune, to tady vidím, už mám další 30. Nepotřebuje zalévat kaktus. No nepotřebuje kaktus, ale potřebuje zalévat. Já mám kaktus a nezalévám. Kamo, kaktus nepotřebuje tolik, to je suchozemská rostlina. No, to stačí, když se jednou napije a vystačí tomu, jak velbloudovi, tyjo. Hovorím, staré, ty vem, mám tak můj kaktus asi nějaký, já nevím, asi. A tak oni jsou takový různý druhy, že jo, jeden je takový vodomilný. Ale ty máš či staré, ty máš taky fejkový, tak kaktus, ty vem. Umělo. Máš umělej. A nezalévám umělej kaktus. Tady prostě zalévá umělý kaktus. Hele, tak já mám si udělat 36 Marve, levů třeba? Marve, modrý, podaň ho. Není třeba se skutit. Počkej, tedy, už jsem chtěl přehodit na tu... Už jsem chtěl nahodit na tu trojku, kde normálně mám luk a nemohl jsem, protože tam luk nemám. Vole, jak jsem se zlovo, tak to je problém, to je problém. Jak tě hitol? Ne, protože já jsem těžil. Pozor. Myslím, že jsme jelou, že? To je takový úplně nezvyk, prostě rád za yellow. Já jsem dřív chodil hodně do yellow, no. Jo, když jsme hrali na RPGčkách, my jsme byli only yellow. Teď to bylo mega vtipný, jsem viděl vpravo na oči, jsem viděl na mapě, jak tam týpka naháněli. To je taková naše desetičlenná armáda, kožňáků. Tak já mám 36 levelů, takže já půjdu si dát 3 enchanty. Jeden by mohl být na luk, pokud se nepovede, tak druhý... A jeden by mohl být pro mě.
Aha, přesně tak. A ne, by malo být směr k bossovi, protože už tam teďka jako se ne, pro mě stále, já na bossa nepůjdu, já ne, nejsem takový. Ne, tak to mám být jako sám, jo? Tak jestli chceš se zabít, tak klidně. Tak to byla tvrdá rána. Nemám problém. To je podpas. To jsi mě zradil. Hele, a budu potřeba zkoušet. Já jim napíšu, oni půjdu se mnou. Ještě potom sem přihodíme nějaký ten koul, ale teď nicméně. Jo, asi nemůžu ani koupit luk, co vlastně. Tak to si počkat, tak to nejdřív budu možná trochu přitěžit toho koulu. Abych se mohl za goldy potom koupit luk hned. Ježiši. Vši krom toho jsem bez goldu, jo, takže. Vidíš, no, já ti ťažím. No, vidíš čo. Vo mě všetky levely vyžera Maravan, tak já ti doťažím. Já? Cože? Pojď do goldu, Marve, prosím, pojď do goldu, prosím. Já nemám skauta, běžím tam, ale nemám skauta. 4 modrý, 2 červený. Utíkej, utečeš? No, prosím tě, to jsou koženáci, ne? Ty si ale dávám k snídaní. Ale ještě 4 modrý další. Prosím tě, cože? Ty si dávám k večeři? Kus. Aha, ty, tak jsem zabudl, že jsem taky dobrý. Sorry. Tak 39 levelů, děkuju ti, sesku. Sekirka, ty vole, to je zase drobný. Petr má, dobrý, ale tak... Jo, Petr ti pomáhá, tak to je paráda. Petr. Paráda. Prostě, kdyby tam padlo něco pořádného, sekirka tam padne, ty vole. Petr je naše ESO z druhého rukávu, v jednom rukávu máme vtipy, je vtipné jeho seska, v druhém rukávu máme Petra. Jo, ne. Za tebou. Kde? A tak já už nepotřebuji 40 levelů. Jak si enchantovat? Tak mi ho než... Co, tak mi enchantni to luk, lebo já nemám. Buď taky lásky tak, kotný. Tak ty jsi nakopat nějaké ty sipy? Sipy? Tak ok. Sipy. Nakopem sipy a ty mi dáš power 4. Punch 2, no punch 2, no tak to enchantovat fážně to nebudu enchantovat. Protože a, víme, tak co... druhý boss je taky ještě nemrtvej, takže... Říká, Feather Falling, ten by sej... Marve, počuš, že stále zomre. Na tom druhém bossovi. O čo se stavíme? Co Marve stavíme, že zomre? Stavíme? Já bych se nestavil. No. Dám ti moju kejpku. Krumpáč, já ho nemám, okay. Kurňa. Já mám XPčka aspoň. Hele, já budu potřebovat trochu... Jo, dobrý. Mám na další look, já to když tak spojím, když mi padne špatný enchant, ale já už mám vlastně... Já jsem na čtyrku, Marve. Okay. Ale promiň, Cesku, to nevypadá na luk, ale pro tebe, promiň, já ti nějaký vybavuju snad. Ne, tak aspoň flame. Je... Alebo tak aspoň fire aspect. Děláš si srandu? Sharp 3. Mně padlo, punch 1, flame 1, unbreaking 3, infinity 1. No to mi stačí. No a co stačí mně? Tady to mi stačí. Jak si myslí? Promiň, Cesku, ale... Tady to mi stačí. Tak dí, ale kolik máš levelů? Prosím tě, tam toho nabíhalo, tam si mohl mít... 20, no to mi nabíhalo, ale Maravan to vyžeral všechno. No cože, jak... Nějaký Maravan... Proč tady pořád vzpomínáš nějaký Maravana? Já tady o nějaký Maravanu vůbec... Kde je Maravan? Tak sorry, mi to vyžeral. Kdo je Maravan, Cesku? Definuj mi to slovo, kde je Maravan? To vycenzuruješ, že tam? Co, a co jsi říkal? Že sorry. Aha. Tak si povedal, že jaký má rád. Tak jsem povedal. Tak teď jsme právě vypípnuli ze tak jsme právě smazali ze záznamu naše jméno. Naše jména, ano. Naše jména. No, to je tak už většina věd, takže. Ano, Sebastian, ano, Sebastiane, ano. Náš Sebastian, prostě. Aha, tak jsem jenom takový Sebastiana. A ne, ale bohužel, ne, já si myslím, že můžu se, ale to je prostě bohužel. Já to prostě kašlu, bohužel. Mě tady padají enchanty, Jarda já už se Jager chci... Jarda boys. Já už se chci mlátit a mě tam padají takový enchanty. No nic, já to počkat, já to kašlu, já nepotřebuji power 4, proboha, kde potřebuje kdy power 4? Nikdo ne. Abych to viděl, že to uděláme takto. To mi jdu, já mám hapka. Lol. Počkat. Hapka zomrem. No tak když jde na spawnu. Sapko? No nejavku, jo, ona už je odmluvná. Sapko? Počkej, ona už jako hraje? No, už hraje. Měla třeba mluvit, ne? Sapko, seš tu, nebo já to vystřínu, Sapko, seš tu, ty pozdravíš, já to vystřínu, okej? Okej. Ooooooo! Sapko, pozdravíš nám do videjka. Čau. Toto je vzácný okamžik, dámy a pánové, máme tady dámskou návštěvu, takže... Zatrčí trika. No. Taky mě napadly Simpsonovi hnedka. Pláky se strčit. Nemá. Projectile bych si klidně vzal. Jo, Far Aspect, je to tam. Máme tady Smite a Far Aspect, což je super. Ještě nějakou tu protection. Nebo asi něco. Jinak lidi, nebojte se, tenhle ten inventář. Tenhle ten špinavý inventář, ten za chvíli tady nebude. Bank. Já se toho všel zbudím. Přesně tak, já použiju bank. Nemůžeš jít. It's a bang bang. Jak jsi tam skočil? Jsem tam omylem vyhodil šípy.
nemáš. Já jsem to moc neviděl, ale to bylo tak jenom úplně krajíčka oka. No, je, to se skvělo. Teda, to už nezahovorím asi. Ne, no, to už nezměníš. To musíš dohýždě, ne? Musíš dohýždě. Dohýždě? A to je dohýždě. Čo? Jinak, Sapko, klidně si můžeš taky ulevit trochu, ona... 4 flame 1. Nic spisovně. Ulevit, jako co má smysl, jestli jako prdne nebo co, jako. Děláte si srandu, já si tu celou dobu spojuju Sharpne 4 Fire Aspect 2 a potom mi týpek hodí Sharpne 4 Fire Aspect 2. Tak mi ho daj, lebo já nemám Fire Aspect. Pl. Co bych pro mistra... Ježiš, já už jsem tam napsal star. A ty jako máš nějaký věci nebo jak se na to? Dám star. Mám, v pohodě. Mám, kamaráde. Jinak a... Sapka není úplně čistá, jo, ona se to nezdá, ale... To jsem nechtěl říct, ale Sapko, jako, no, to uvidíme. To už nezaketaš, Mar. Uvidíme ty nadávky tady, co budou lítat za chvíli, že jo? Ne, nebudu. Nebudu? OK, budeš se chovat zdvořile. Tak já, počkáte, ještě stejky. No teď jsem, ale teď jsem se hrozně zdržel, už budou diamanty pomalu, takže pojďte se mnou na střed, kde to pořádně musíme rozkylit. Počkej, si ještě robím také ty protectiony, nech tam nejdem úplně na žebrák. Jo, jinak vlastně ještě bych, ráda bych prostě podotknul, že když budou ty prázdniny, tak bych se zase chtěl věnovat častěji YouTube, i když myslím, že i teď jsme už odváděli dobrou práci, jako 3 videa týdně. No dobře, teď sice vyšly 2, ale tak to se nepočítá, ne? Nebo jo? To je no. Na, ne, já nemám ani jeden šíp. Byl maximální výkon, plánu. Věděl bych to tak, jako že třeba každý druhý den, aspoň jedno videjko, jinak. Kterýže týpek posílá ten bordel? Nějaký Lime Man, či nevím, jak se volá. Ale ještě, že jsem měl... Jo, ještě, že jsem měl čistý inventář, akorát jsem zahodil šípy, nevadí, to se tady. Marve, chceš šípy? Já ti dám. Já mám mrtě vela. Efficiency 5. Děkuji. Jež máš? Já mám pěš. Jo, dáš mi prosím jeden šíp. Jeden? Já jeden stačí. Ty jsem kde jsi? Já už ti tady nepřijímám. Ublu. Dobrý. Pane Star, pošlete mi, teda sesku, pošleš mi prosím zip. Dobrý, tady je zip, tak už mám zip. Hippy. Dobré sesku, děkuji za pozornost. Dobré. Tady nás vůbec lají. Kautíka. Tak to bych zabil. No. Šupí to presto, tady to vypneme, tady to zapneme, tady to vypneme, pojď, ještě jedna rána. A teďka bych potřeba to moc. Není třeba, pozor na ten střed. Tak není třeba, vole. Není třeba, tak vidíš. Staré, promiň, já tady zabijím koži nějak. Já mu dám, není třeba, ty vole. To je aspoň kamara. Promiň. Potřebuji pomoc, není třeba, vole. Tak co ty víš? Hej, on musí brát ještě meč. To je pařba zase jak v Las Vegas, tyjo, tohleto. Pařba na kvíple. Ale, tak já, počkej, tady nějaká ta díra, nebo to je zastavěné? A to je snad zastavěné. No. Bude brzo díra. Do světa. No, taky možná. Staré, já bych ti tak rád pomohl, ale... No, jak nebylo třeba. Jak a bože, prostě si... Já si pomohl Sapce, protože Sapka prostě je holka. No, Sapka tam nebyla. Prostě, já si pomáhá holka, jo, Sapku. Kvíli to hlavou aspoň, no, tak nechal. Ale mě teď bude hrozně mas ten týpek, co má Sapkin skin. Sapky. A to je holka, nebo to je týpek. No, co myslím, já podle mě je to týpek nějaký. Zolfiho, teda. Třeba to je mamu chlap. Třeba to je oboje. Tak. Oboj počkej, pohlaví. Počkat. Ale tomu týpkovi už nepríjmem nikdy nic, on mi to všetko po jednom dává. No, tak jo. Wow. Můj Lux sice není nějak ultra silný, ale mohl by minimálně všechny zapálit. Ty nemáš žádný power? Nemám power, no. Říkal jsem, ale mi tam všechny enchanty, ale ne power. Sapko, kryju tě. Mám power 4 flame. I cover you. Recovery, dobrý. Až dobrý, jako, pohle. Že nevím, no. Parád, ale tyjo, nás tady je, toto lítá, toto fičí. On má iba punch dvojku. A už to je. No to je, no. Sebko, tam bych úplně nechodil, tam jsou fularuňáci a už se dostáváme na nepřátelské území, to není úplně. Jak on pí? To musíš takticky, jako. Jak si ho tam pí, po? Hurta. Ne, asi. Jak on pí, viděl jsi to? Ne, dostal takový. Hej. Ještě bude někoho zabít, já potřebuji jako šapštisku. Ale tady, dobré. Já spíš tady zabijem ty kožení. Tady, fulajroňák tady fičí. No a je to zase... Dva hápka mu. Dobrý. Nějaký věci by nebyly?
Já budu. Jako, já jsem zkrachoval, jo, protože... Já ti můžu dát full iron, no, na no, základ. Jako, ale jestli ti to pomůže, ty tvojí firmě, já si nejsem úplně jistý. Ale mi to chtěl jako nějaké, jako, začátky. Hlavně se Sesku dávej velký pozor, abych nerád volal sanecku, jako, protože... No, budeš mu posl... Sali jsou obsa... Cože? Co? Kdo? Odkud? Mě zapálil, co? Já si budu zavolám ty vole na psychiatrii, nebo to nevím. Sesku, pohoda? Kolik máte? Já mám 2,5, to je pohoda. No. Ale tady nám, pozor. Už je nějaký meč by nebyl? 1,5. Mečíku. Ty, já jsem ti dal 24 ironu a helmu, můžeš si vycraftit. Ale jakože nějaká třeba šapka. Jo, ne? Tak to úplně to nevím. To... Tak to je perčící. To úplně, to nevím, na našem skladu... Perlo, to greena. Greena? Proč jdeš šikmo, to není moc strategicky dobré. Protože ho jdu chcou zabít. On má, no jasný, tak to je... Dej, pozor, on tě chce taky zabít, ale. To je Myslím, že on tě chce zabít víc než ty jeho. No, no. Co to tady před naší bázinou? Co to tady vidím? Ty by to chtělo. Za tebou, Maro. On má hrozně malo hápek. Ty krása, tady to lítá, tady já nevím, tyjo. Já to budu muset snad dát na větší bitrate, protože... Mám ne, nápad. Ne, jedno! Cože? Zkrátoval jsem... Počkej. Nějaká... Chytl jste to někdo? Šarpka by nebyla? What? To jak mě zabil? No. Tak asi líp, no. Já jsem taky asi malinko zkrachoval, to nevadí, on mi to nikdo... To si vybojujeme, ale co no, to... No to jsou vidět, ne? No já uhorím pred dreadom. Sesku, ty nesmíš, ty musíš být teď naši zakrán. Asi tohle jsme bylo, že je pos... Jakože už tak chci být takový, musím být takový zprostej, ale ne, oši, nevím, ale musíme se sjednotit, Sapka musí nám pomoct, protože Sapka, to prostě bez ní nejde. To kde seš? Já taky tady. Nemám věc. No a to tak to je frdě, to tak jo. Ale kdo by poslal ten prej? Ty Big Maskin Sapky. Taky paráda. Já mám Floyeron, to je základ. Jak prostě ještě cíleně len do mě, ty vole. Sesku, pohoda, už mám full brnku, už mám všechno zpátky. Ej, co to tady je, jsou ty raidi, ty vole? Já fakt nevím, který borec, ale tady prostě... Tady prostě nabíhají, ty vole, jak... Tady, pozri se na moje hápka, na tvoje. No, Sesku, fakt, právě. Ty jsi moje, jak říkám se, Sesku, ty jsi naše jistota, ty nesmíš umřít. Tak jako já neumírám, ale tak jako... Já, ty jenom, mě se nechce tak... čakat do doplnění plnými hápkami, já jdem prostě nastřed stroma. Že jo, ale tak, no, já jsem taky docela riskoval, že jsem měl tak pod polovinu a... Nás tam rašuje nějaký blůčka, a to je jedno, ježi, to je jenom Nexus probavl. Dobré, 4 hápka, to už je akurát. Nevím, přijde mi, že tady dneska jdou jako nějaký zkušení playeři. No, to většinou tak bývá, no, že když... Nebo... Když jako točíme, tak to je prostě vždycky úplně napad, a pak už jdem sami a je to úplně prostě pohodička. Tak to vidíš, že odpoledno 1,5 hápku, stáre. No, 1,5 hápku. Váš bankovní účet byl zablokován, nebo co, že máte tak málo? Kauce 3 miliony, jsem na tom docela bídně, no. Haj, 3 miliony. Bup. Len po mně. Hej, co? Hej, právě. Hej, to není možný, jako on mě šutne ty vole. Co to? Zhorím. Beru, starou belu. Ne, Sapka, má to Sapka. Sabino. Sabice, hadice. Má to všechno Sapka, klid. Já už mi to trejdu. Dobrý, vole, tak vidíš, ještě jsme sem tu Sapku přijali. Ty to bude na YouTube. Až nás přestaneš nabít, až nás přestaneš nabíhat. Tak češtin, my friend. Very good češtin, no. Se Slovak. Tak těch diamantů jsme úplně moc nepobrali, no, bych tak jako řekl. Ne, v pohodě, to je... Je to možná jenom můj názor, ale... Ne, to je právě jenom tvůj názor, to právě já s tím nesouhlasím. Já už jsem měl spodia. Ale i tak, já myslím, že z komentovacího i zabíjejícího hlediska tohle to musí být pro oči naprostý raj, protože jako dívat se, jak tady umíráme, tak to je prostě sranda, ne? To baví každého, nebo ne? Tepletu? Jak to říkáš, stáre? Je to dneska špatný oši, fakt, jako, co to dneska hraju. Tak jo. A modrej! Už tam bezím. Chápeš to, tam je prostě modrej a mě zabije červený. Jako přesto, že mám Projectile Protection 4 i nějaký typ protection, tak mě to stejně úplně tak umírá hrozně.
Jo, tak přes střechou, pan je kominík asi, že? Lohu. Já jsem přišel na jedné dvě soši. Já jsem to neviděl, jsem to taky. Tým, my máme špatný tým, protože... Přesně. Podívej, co to potom máš, tu máš prostě samý ledráky. Jako. Přesně, stále jsi špatný. Ale... Kytrik. A to bych tam musel dát jako tu Rex, Rex. Promiň. To bylo pro diváky, tak to... No, tak aby jsme se všichni zasmáli. Ale co tamhle modří, nechcete... Nechcete uhořet? Postav se pro mě, ty idiot. No tak, no tak, no tak. Ale kam letíš? Letecký den dneska opět. Letecký den. Je letí modří, co tam prostě je, ty furt je. Co to? To už ale nezabijeme ani spoušť. Oši, mám plán, počkejte, já napíšu... Givnoci z Tagepu. Já napíšu to... Sapce? Ne, já napíšu modrým. Když mi někdo pošle... Jedna hlavko na straně, stará, nepíš to za chrát. Běžím, kde jsi? Nevidím tě. Jí zátko. Hlavně, že... Byl to ten Juice? Aha. Ho, doří ti. Ne, mě to... Proč je to burčí? Dobrý. Jsem snad za vodou. Nemáte někdo ty seskový věci? Sesku je tu malá pravděpodobnost. U nás zabije červený s modrým. U nás. No, to jsi čekal. Vždyť jsme žlutý. A jsme tady. Vidíš, že při, po, jako při naší běžku stojou, teda před naším mostem na střídu stojí tři modři, jo. A jako mají tam epický našhavené šápky, jo. Tak to ti povím, pokud jsou ti modří dobří, tak to bych do nich nechodil. Neškemrej, no. Nevěď, já jsem zkrachoval, já jsem byl si na nule prostě. Star musí žebrat. To mě se stal bezďák prostě, já jsem prostě skončil na ulici. Sesku, máte nějaký záložní bez plán? Bez peněz. No, mám šarp 4 kolem. No. Len šarp 4, ano. No, tak, ale tak napiš panu Jokerovi, třeba něco má. Já bych taky jenom šarp 4. Jsem to dopracoval. Vidíš, starý, chceš věci? Prostě, oni píšu, že tým. Týmujem, na schvál jich nezabijem. Oni zabijou mě a potom... Sorry, nevěděl jsem, že si to ty. Ne, ale běhá se celý střed len za mnou. Nevěděl jsem, že si to ty. No, teď jo. No, a oči má na... A mi napíše, chceš věci? A pak, pak napíše, plus nemáš meč. Tak ty vole. Tak, tohle mi teď docela přišlo vhod, jak jsem naběhl. Počkej, to už mi to asi spadlo. Dobrý, dobře. Aha, to je furiáč! Počkej. O, meč. O. Já to enchantnu, co tam může padnout. Pohoda, no, projectile jsem zpátky, aspoň. Jsem zpátky, teď to tam zpátky, přijde. Jo. Co ti hodil? Teď to tam přijde, teď. Pojďte na ten střemaravané. Marve, čo máš za meč? Ale víte, že za 2 minuty, já, co mám za meč? No. Šapneš 4 faraspek 2. Já nepotřebuji stejničky, pohodně, hoši. Teda mají bez trenžek. Mám emerald block, který mi bude přinášet 6. Jsi to dáváš tu tam nahoře? Ne. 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 Můj krumpač. Díky za odpověď. Já ho nevidím. Ne. Staré, já jsem slyšel, že to tam prý nějak pošleš a vykyrýč, ale... Ale tak jako ono co na sebe vykyluje proti fůli, jako když máš fůleru na šálku. Ale staré, to jsou výmluvy. To jsou samé výmluvy, tady slyší. Já jsem jako byl jako vděčný za ty věci, co ten typek dal, ale prostě to nejde jako. Starý, já slyším samé výmluvy dneska, to není ale žádná hra. Jítem prostě, aha. Jsi se zkrachoval, ne? Sesku, taky to slyšíš prostě, samý výmluvy dneska. Nikdo to tady pořádně nehraje. Je morál, já nechápem, proč mám v svém texture packu diamantové věci červené. Já prostě myslím, že to je koženěk, on je full diáč. No. Tak kdybych ještě ten diamant vykopal, je to koženěk ve full diáno. Jedno a půl hápka, no tak ty už jsi mrtvý. Ne. Buguje mi prut, tak žiješ. Mně přijde, že mě vždycky buguje, protože se někdo hituje akorát, jinak to úplně je v pohodě. To mi taky přijde teďka. A to se mi právě dneska stalo, že jsem právě jako zabíjel a jenom boom a byl jsem mrtvej. To byla ta moje první smrt, no, že prostě jsem, prostě nějak, prostě to nějak nefungovalo, no. Já nechápu tady toho koženáka, co jednou hitne, zapálí tam všechny a uteče. Teď on nemá co ztratit. Maximálně tak jsou tak třeba, čest, ale... třeba chce zkusit wow. Takový ten styl, jako zapálím a utíkám, jako chápeš, že prostě třeba někoho zkusit. Ale tady máme zapálím a utíkám, se zkusit, budete chtít nějaké ty věci? Tak? Já si jenom měním taktiku, jo? Se zkusit, chceš věci, nebo máš mám. 20 dia? Tak to vtám. Všichni máš 20 dia, jako jo? Ne, co jsem říkal? Hej, já jsem myslel, není tady, co to je prostě? Jsem myslel 20 goldů. Tak, tady uhoří. Taky uhoříme. Ne, prosím. Mám to. Staré, má to.
Mám AD2, AD2 se asi moje. Dneska to je prostě špatný ta hra. A tady má někdo lucky, tady bude má někdo lucky, yes, Maravan Lama, yes. Prosil bych to aj s těma diabotkama, já s tím aj s tím jídlem. Prosil bych i za diabotkama. Tak možná ty diabotky si musím No to je ten juice, ne to je ten juice, tak to já jdu pryč, že? Ty si musím dát dole. Co to slyším? Ne, to je sapka. Tam je ani sapka. Ne, ani nepoďakuje. A ta FI3 prostě. Jakože zmizela? Okej, okay, no. Ne, to mám u seba. Nikdo. No čo? Jak s tím Ironami? Ty jsi mi nevrátil všetky. Tak chcete jako... někdo šapne 4 Faraspec 2? Mám 3 meče. Tak no, počkej, tak to... Jsíš tak to rovnou. Tak a já jsem se ptal. Oši, bo, 7 nebo 7, tak to víš. Tak jdu dělat poušny. Ne, doprava se spolu, doprava. Staré? Doprava. Plan. Staré, co okay. Pak? Co chceš za meč, staré? Chceš šapne 4 no, Faraspec 2 nebo šapne 4... Starým tady zabiju všechny na té mapě. Tenhle no. Dám ti tenhle, ale jako jestli oni Marve, přijdeš, tak... Marve, daj mě, Sharp 4 Fire 2, já mám jibo Sharp 3 Fire 1 D. Ne, nepřijmuj. Sakra, já vždycky píšu automaticky. What the fuck? Pojď sesku. Jo, nebo se mi to zdá. Prosím, zabij ho. Oh, nice. Sesku. Potřebuji pomoc. Sesku, přijmeš ten train? Aha, asi ne. Jsem bojoval. Pomůžeš Starovi? Ne. Ne, dobrý, už jsem v pohodě. Mám to pod kontrolou. Co tady stojíme? Já se s tím bossem, on se ještě nespawnil. Jo. Aha. Já už se spawnil. A proč tu je iba čestka, není tu nič? Mám proč, že je ten bossy vlevo. Ajajaj, kde a jsou... A tomu vrátíš věci a on prostě takto na těba. Kde jsou druzy z plánu B udělat chybu? Ale sesku, já mám pro tebe, že teďka až tu. Tak ten drobe, já ti ho dám, jestli chceš. To byla šáv 4, jestli chceš teda. Ne, tak to pohodě, já mám odbaram. Jak je to možné, pánové, jak je to možné? Hej, žlutej, dej mi ho. Dej mi ho, co? Dej mi ho, na. Ne, vole. Sadko, bacha. Kde? No nevím, staré, kde to jako. Tak, pojď, vypadá umře, to, že... Umře, ten je mrtvej už. No, ty taky umřeš, no. Sap ho. To čo jsem mu dal za kombo. Tak budeme riskovat, jo. Protection 3, yes. Deep Strider, yes. Oh, ještě jednou. Ne, nevadí, v pohodě, máme úplně super brinku, yes. Sapko, to musíme zabít. Co to bude zabít? My neříkej, že ho nezabijeme. Je tvůj sapko, já to už to nedávám. Psychicky ani fyzicky, prostě ne. Mám psychicky, fyzicky vůbec. A to je Ani. Nějaký ten glycerin. Sapko, máš ten kill nebo ne? Ne, co je to tady za raš? Ej, sapko, tak to jsi zradilo. Pomoc, ne, mě zabili. Ačkej, nás tady někdo rašuje, nebo co tady vidím? But, jak mám mohl prostě takto? No já budu mít věci, pane Sesku. Chceš šáp 4 navíc, Sesku? Mám jako... Časy jsou těžké, no. Jako je to bídné, je to bídné. Ví o tom i Sese, teď se... A potom mi to trejdně náspět. Hej, další šáp 4, tam prostě nepadne žádná diamantová věc dneska, to není možný. Hej. Hej, kde to jsme, ty vole? Logika, to prostě dropy na to. Na nic. Mám dvě šáp 4 Faraspec 1. Já mám iba chest plate. A ti dám věc, jestli se skoro chceš. No, potřeboval bych takové věci, já mám iba chest plate. Prostě ten si pěkno zabij a potom mi to vrátí. Ti se zkusíš někoho zabiju, to by... No, mám šáp 4 Fara 2. Ne, šáp 4 Fara 1 mám. Ale no tak, ty nadávky. No teda, prd. Sorry. Kecám, jsem to povedal na sklo. Víš, jestli tam do Marve? Keď jsem ťažil goldy, tak jsem ťažil stack. A ještě toto je gold orečko, aha. Prd***, teda. Si nepočul. Ach jo, tady čeká mě velká střihací práce v tomto videíku. Krušná noc dneska, ty. A naštěstí Sapka ještě nevytáhla své esa. To bude dlouho. No, to by bylo ještě horší. Ještě Sapko, chceš nějaký věci? Já? Tak jo. Tak ale tak pojď na střel, protože já potřebuji tvojí pomoc. Jo. Tak Sapka se způsobem. Naštívem si ty tři kluci, jedna holka, ty, to bych nedal tak holkou. To je dokonale, co chceš. Sapko. Co se sku? Jsem nepovedal, Niko. Ty mi můžeš dát trej? No nemůžu, protože tady dopomně tři jedna. Ty můžeš dát víc, jo. Ach, už se to začíná zvrtávat, no, asi chápu, proč Sapka s náma nechce moc mluvit, no.
jako... Ale prostě normálně ona, normálně úplně komunikuje teďka prostě video. Jo. Jo. Mě zabije potom už. Stáre, právě zažij taneček s ďáblem. Taneček s ďáblem, jo, tak to jo. To beru. To jsou jako kořejný kouzelníci to proti nám. Jo, ne. Rašuje nás týpek za straničkou. Kde? Where are you now? Aho. Teda. Tam musí spisovně. Jo. Drus. Tak, tam bych chtěl. Ježiš, já nechcem ten look, strč si ho do... Ale trus, najdá do trusu. Za mnou chodí nějaký red. Co? Jak mi mohl ubrat tolik jápek, když tam mám fedr? Nemám, aha. Tak já jsem byl ukraden, prosím. Tak ale dám si tady jeden invisibility, plus. Aby nevěděli moji totožnost. Aj. Jo, to je ten týpek, co mi dává goldy. Co? Aj Nexus no. Tam ubývá po mně. No veď hovorím, že ten týpek stal straničkou. Jestli mě teďka zabijou, tak já normálně ty vole líbuju celou... Celý svět. A buchneš si. Nebuchnu si. Já to tady nebudu rozbíjet ten stůl. Mám tam jít k tomu Nexusu? Je tam iba jeden týpek, tak tam. A má straničku? Kolik má HP? Asi no, pod nejde, no. Tak já nevím, jako ona ní nenčí, takže... Jako, co tam dělá? Aha, no, jsou tam dva já. Super. Tak já nevím, já nechci úplně... Já nemám... Chce se zkoušet, to nebudu vypípávat ani. No, ne, rodí se středu pomoct! Hoši dva fluliáči, jo všichni ho pomněj! Urobejský, tak hraň se kdo můžeš, pojď straničky. Není třeba, já už nehraju za žlutý tým, to už neznám. Ještě že mám ten invizoně, teď týpci vůbec nevidějí tady. Já mám... A kde ty už jako rašuješ? Já půjdu rašovat. A chceš jako pomoct kopat? Jo, můžeš kopat, no, tak můžeš počkej, kopat Marvi, ale kam jdeme já? Počkej, já se omlouvám, teď vím, že jsem to hrozně špatně zahrál, že jsem hrozně dlouho dělal ty poušny, ale kapete, nemusíme všechno tak zhůrta. Já ti budu helpnout, ale protože jako já budu jenom kopat. Jo, pojď to dává, pojď to dává. Okay, a to jsou červení, že? Nevím, prostě pojď to dává. Počkej, já jsem vpravo, ale... Tak pojď to dává. Okej, okay, tak já se tam vykaňonu. Potom. No to jsou modrý, pojď tam. Cože, ale ty modrý, ty mají moc věci dobrý, sakra. A co dáme, to jdeme zabít, ne? Ne, proto jich jdeme zabít. A co když tam někdo naběhne s mistrem Geplem? Pojď, já mám šarpětku. Vykombím, no. A co když ten týpek nebude chtít být vykombin? Ty máš taky mež marvané. Šarpne 4 Far Aspect 2. A chceš šarpět Far Aspect 2? Jo, to bys... Jako jo. Boys. Tak jo, paráda, teď už se konečně dostáváme k rushi, takže doufám, že nám to pořádně vyjde. To taky doufám. Jsem zleva u Blue, jo? Já už tam vidím, že tady čekáme paní Sapková a paní Sesková. Teda, no, čapete? Paní Sesková. Pojď tam. Jaká Sesková? Jo. Tak já si to piju. Musím říct, že dneska ty straničky se povedly, že jsou hodně sladké. Šťavnaté, přesně tak jsem to chtěl říct. Sladké ani moc ne. Tak, Sapko, pozor. Sapko, jak zamlad. Dobrý, kde jste? Ne, on má straničku. Počkej, vy jste jako v kanionu? No. Jo, já už jsem u ní. Mám si zežrat Gepl? Ne, no, jako ono by to nebylo možná špatné, jako... Já to kryjem. Já nechci říkat, mě zbyly dvě hápka po tom, co jsem zabil toho týpka se straničkou. No vidíš, že my se starám toto kryjeme. No, tak já tě taky vykryju. Neníšte, super, nemusíte ničit teď. Nebo ok, jde to tak na desítku. Jo, no, si zkresu. To spamkilovat, ježiš, tohle prosrabí tady ty vole stále. Já nemám brnko. Já nemám lady moc. Jsme nezastáli, jako tady stáli ty vole. Staré, no tak nečoruj mi to, jsou moje killy. Nic se nečoruju. Ne, on tam má gepl, on má gepl. To žeru. Já jsem ho zabil s tím geplem. Máte full deal for me, hej. Já jsem ho zabil s tím geplem. Já si málem naděl do kalhot, jako. Já jsem měl jedno hápko. Jedno. WTF? No, co? Co je? I need... Keca. I need your help. Tak to proč půjdu ven, když nepotřebuješ pomoc? Nepotřebujem nic. Tak proč chodím ven? Počkej, chceš seka potřebovat pomoc? Ne. No ne, asi že hovorím, že nepotřebuji. Asi spletli se někde. Bych potřeboval dvě helmičky. Já jsem se sežral ten gepl, jo, protože já bych jinak jaksi natáhl bačkory. No a mě právě vypršela strenčka, je tam full diáč. Je po mně. Počkej, ty je po tobě? Utíkám, jde za mnou nějaký Freddy. Petr, prosím, Petře, buď tak laskav. Jo, už utíká se mnou Petr.
My jdeme pryč, hoši. Já tady jdu jako noupost, jako když... Vím tam, vím, tam ničí ten Nexus a ten Fred jde po mně, vždyť pohoda blest. Náš to ničí. Pohodě, já jdu noupost prostě, mám tři apka, ale dobrý, já mám to. No tak pojď, Prute, pojď, jeho vím, že na to máš. Jeho zabili tak to přišel zničit. Ne, hej, tak to zničte někdo, vole. Zničil jsem. Hej, proč ten Fred jde pořád po mně, teď já nemám. Teď... To není spravedlivé, ale jemu už musela vypršet ta strenčka. Dobrý, už po mně nejde, yes. A teď jdou po nás. A teď jdou po nás. Říkat, kde je Regan tady? Zapte. Mám si vybít, já mám strenčku, dobrý, počkejte, já tam jdu, hoši. Pojďte tam, tam to je těsná hra hrozně. Když to je, nepij tu strenčku, nepij ta. Já už jí mám dávno, jak po mně šel. Nemáte věcí na viac, nemáte nějaký amatér. Já mám iba DIA chestplay. Či jsi jako umřel? Ne, já jsem nemal co? Ne, pozor! Aha. Zabil tě? Já ho zabijím, ty ten Fred, zabij ho, má hrozně málo. Já jsem ho tam ani nevšiml. On má invis, on má invis, ne počkej, nemá. On skočil do voidu. Ježiš, to je wow. Focos. Bacha! Ten... Aha, to je low. Tak to nehraje vůbec čestně. Jako, to je to invisák, je. Sesku... Je to škoda, no. Ale... On zabil Seska a skočil do voidu, no. Ale já jsem si ho ani nevšiml jak, prostě já jsem si ho taky vůbec nevšiml, tam nás bylo tolik. A mám věci, ale mám strančky. Tak staré, je to na nás dvou, mám vpravo, naši na ničí greeny. To znamená, že ty, jo. Zase bude ničit, když ty. No, já to poničím. Nám už chybí jenom ty lidi manevané. Jo, tak jdeme na red, jo. Ty krása, to bude asi v hubu. No, to bude v hubu. Táhle, už vidím v kanionu zase nějakého foodiáka červeného. Ty krása. To nebude v hubu, to bude vloženě, jo. O Nexus. Táhle už taky ty. Hej. Nám ničí Nexus, tak půjdeme zpátky, protože jestli to zničí, tak už je po nás, ne? Ty to tam, ale... A to ničí kořeně. A tak půjde za náma tady gelou do prčíc, ty vole. Se pojďte dobře, ne? Co je za náma. Kdyby třeba počkali v té base a třeba to tam rádi. Hej, co, proč jsem ho nemohl hitnout? Zabij ho. Počkej, já nemám ale stojíčku. Má málo. No taky jsem ho nahitoval, jak prostě. Je můj. Ne, mě ten prut úplně šikanuje. Je můj. Jaka šuna. Dobré. On skočí do vojdu. Mne skočí? Už doskakal. I on má fire resistance, já si říkám. Vidíte to lidi? No, co se to děje? Rychle zabíjení. Počkej. Počkejte, to... ale ne Nexus. Hej lidi, sakra, ne. No, ale nechceš mi říct, že já se teďka zničil, vole. Ajajaj, no já nechci jim říkat, ale... Já tam jdu bránit domů, já tam fakt jdu asi bránit, protože jako já tady chci vyhrát. Všechno tomu naznačuje, tady je ten juice. Potom totální můžu, co se mi tady dneska děje v té hře, tak to si musím vyhrát. Marve, tak já ty red zničím, hej? No, ale my se k tomu Nexusu ani nedostaneme, ne? Hej, proč sakra u nás bej se nikdo není? Tf. Ach jo. Počkat, vážně mi to teď spadlo, jo. Lidi, tohle je fakt příšerný, tyjo. No nic, no, tak já myslím, že až se připojím, tak už to skončí, ty krása, to je prostě zákon schválnosti. No, jsem dvě, víš? Já jsem čtvrtý. A co má dovolené, ty by nějakože hlas, ty? Hoši, co pak, že se stalo? Hoši, to by to spadlo, A my jsme už skončili? Jo. Jak to dopadlo, kolikátej jsem? Prvý. Tak já jsem se teď přemístil na lobby, Star právě řekl, že mi poslal screenshot, jak dopadla tam ta Annihilation. Hoši, kdo nakonec vyhrál teda? My. No jako, že žlutý. Byste vyhráli, no. No. jako jak jinak, že jo, jak jinak prostě. Počkej, vážně. No, jasný, samozřejmě. Ale fakt, já si nedělal strach. Jo, tak jako na to, že... No, tak... Vyhráli jsme to 13 Nexusu. Jo? Jo, 13. Hej, panové, my jsme borci. Vidíte, kdybych nepřinesl svoji oběť a neschodil si internet, tak bychom to třeba nevyhráli. No nic, já myslím, že by to pro dnešek stačilo, bylo to úplně mega moc. Napínají video. Hoši, kolik že jsem měl killu, já jsem sice dám ten screen. 85. Ale... Tak málo. 83. No, dokonce. No nic, tak to by bylo od nás všechno, ne. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like, napsat krásný komentář. Annihilation, doufám, že ještě třeba za takový týden znova natočíme, protože tahle ta série vás zatím hodně baví. Jak prostě na Quaplay to přidali vylepšený a tak dále, no. Však s námi to. Tak jo, to je od nás všechno a čus! Čauko! Čus!